Čau, tady Martin Kilby, dneska vám ukážu, jak tvořit hudbu v FL Studio Mobile, což je skvělý program na tvorbu hudby, neboli DAW. Takže jestli jste někdy chtěli skládat písničky a jste začátečník, tak tohle je jeden z nejlepších programů pro vás. Jakmile appku zapnete, tak na vás vyjede tenhle postranní panel. Pro vytvoření nového prázdného songu zmáčkneme New a Empty. A tím se nám otevře další takový malý panel, kde si můžeme song pojmenovat. Já se ho pojmenuji jako Okoř, protože si dneska budeme všechno ilustrovat na písničce Okoř. Můžeme si tady ještě nastavit tempo, to je zatím na 120, to by mělo být v pohodě. A další věci tady vpravo, ale to necháme tak, jak to je. Dáme OK. Teď jsme tam, kde jsme chtěli být, takže teď chceme tvořit song. Pro začátek jednoduchou melodii, kterou nám bude hrát piano. To uděláme tak, že přidáme stopu tady tímhle pluskem a dáme Direct Wave. Tím se nám otevře spousta zvuků neboli samplů na levé straně. My si z toho vybereme keyboard a grand piano. A když jsme si takhle vybrali ten zvuk, tak už rovnou se nám otevře sequencer, kterému tady říkají Piano Roll. Tam už můžeme vkládat jednotlivé tóny. Úplně jednoduše takhle ťuknutím vytvoříte tón. Když na něj ťuknete znova, tak s ním můžete dělat různé věci, třeba ho nakopírovat, pak ho vložit někam jinam, nebo ho vymazat. Já si teď udělám z těch tónů melodii a za chvíli se vám ozvu. Tak, máme úplně tu nejzákladnější melodii, tak si můžeme přehrát. Tady se mi vloudil jeden tón navíc, omylem, to nevadí. A k té melodii se potom vrátíme, ale teď ji zatím zavřeme. Takže tady. A vidíte, že už tady máme stopu toho piana. Jenže teď se najednou rozhodneme, že nechceme, aby nám to hrálo piano, tu melodii, ale aby nám ji hrál saxofon. Tak si označíme tuhle stopu. Vyjedeme postranní panel vpravo a místo grand piano, tak tady dáme saxofon. Ten je tady. Tady. A teď, když to přehraju, tak tu melodii hraje saxofon. Jinak tenhle pravý panel se používá k tomu, že tam můžete vlastně dát další efekty na ten saxofon nebo další nástroje, že budete mít v jedné stopě třeba dva saxofony jakoby na sobě. Ale to my teď dělat nebudeme. Jako další věc si totiž uděláme akordy. To je obdobný proces jako s tou melodií, takže to udělám zase v rychlosti. A máme už i akordy. Vždycky, když se chceme vrátit k nějaké stopě nebo k nějaké smyčce, tak na ní vždycky klikneme a dáme edit a tím se dostaneme zpátky do toho piano rollu. Já třeba tady zkrátím ty noty. Tak to bude znít určitě líp. Dobrý, to bychom měli. Jako další věc můžeme přidat bicí. Na to má FL Studio Mobile jednoduchý drum sequencer. To je tahle věcička. Dáme FL Basic Kit, protože s ním si vystačíme. Máme tu kopák, kick. Pak tu máme virbl neboli snare. Pak tu máme hajtku. A uděláme si úplně jednoduchou bicí linku. Nejprve kopák. Na každou dobu dáme jeden. Takhle. Na každou druhou dáme snare. A pak tady dáme hajtky, jako osminky. Zase to funguje trošku jinak než piano roll. V podstatě, když někam ťuknete, tak tam se vám vytvoří ten zvuk a když na něj kliknete znova, tak zmizí. Když si to přehrajeme, tak kdybych to teď zapnul, tak se nám přehraje celý song, ale já chci přehrát jenom ty bicí, tak tady dám tlačítko PRV a přehrajou se nám jenom ty bicí. Samozřejmě i u bicích můžeme změnit zvuk a to tak, že podržíme třeba tady ten kopák a dáme load sample, načteme tam jiný zvuk. Třeba místo tam toho tam dáme nějaký dubstepový. Tím máme tu smyčku hotovou. Ale vidíme, že je krátká, tak ji můžeme takhle natáhnout po celé délce. Tím se nám jakoby automaticky skopíruje. A celý song pak zní takhle. Tak není to zatím nic profesionálního, ale děláme to tady asi 3 minuty, takže na tu dobu je to docela dobrý výsledek. Co ještě můžeme udělat dál, tak můžeme třeba udělat něco s hlasitostmi jednotlivých těch stop. Můžeme dát třeba bicí nejmíň, klavír jako akordy trochu víc a nejvíc melodii. Když to pustíme, tak jsou bicí opravdu nejtiší. Jo, a takhle si s tím můžete hrát. Třeba vám něco nesedí v bicích, nebo si je chcete prostě poslechnout samotný, tak dáte tady solo a ono vám to pustí jenom ty bicí. Nebo prostě vypnete melodii, tak to bude hrát bez té melodie. To je asi všechno na tom levém panelu. Na závěr ještě můžeme trochu zvýšit tempo, to se dělá tady dole. Kliknete na to tempo a můžete ho zvednout, na kolik chcete, nebo snížit, nebo se ho tam naťukat. A ono vám to vyhodí přesně, jak rychle jste to naťukali. Já to dám zatím na 130. Abych řekl něco závěrem, tak FL Studio stojí na obchodu plně něco kolem 200. Za ty peníze to nabízí opravdu odpovídající možnosti a dají se v tom vyprodukovat opravdu dobrý tracky. Pokud chcete, tak to jde. Pro příklad plná verze FL Studio na počítač stojí 5000, takže pokud nechcete investovat takhle velký peníze a chcete prostě hudbu dělat jenom pro zábavu a třeba na mobilu, tak tohle je nejlepší možnost, jakou máte za mě. Jakékoliv dotazy mi můžete napsat do komentářů, rád vám na ně odpovím a zatím čau.